Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další Robloxu s Andou. Jus. A dneska tady budeme hledat pouíky. Kdo nevíte, co jsou pouíci, tak to vlastně dřív byla úplně asi nejvíc populární hra na mobil. Prostě to byl pouík, máme ho hned tady. A prostě starali jste se o to a různě jste si to převlíkali, kupovali oblečení, barvy měnili a tak. A jsou tam samozřejmě minihry. Já bych řekl, že ono to ještě celkem populární i dneska. Jako asi jo, já nevím. Nevím. Na jednu stranu tvoje mamka, že? No tak moje mamka, tyjo, ta má hodně dlouho. To je takový prostě co... Vlastně moje mama nic nehraje a pak hraje tohle, že prostě se jednou za měsíc o ní musí postarat, protože totálně smrdí a tak, no. Jinak sebrala jsi z tohohle prvního? Ježiš, nesebrala, sorry. Jinak, je jich tady teda dneska celkem 56. 56. Takže zkusíme najít všechny, pokud se nám to teda samozřejmě podaří. Oh, ale tady, jablíčkovej. Ano, ano, nechám opravdu u něj knížky, ale okej. Okay. to je šprt, to je nerd pou. Aha, aha, jinak vpravo vidíme teda, kolik máme těch, ježišmarja včelka, to bylo skvělý. Ono vlastně, když se tak vezme, tak řekla bych, že pou se inspiroval takovým tím, jak se to jmenovalo, Tamagotchi? Jo, Tamagotchi. Tamagotchi, to asi vy už neznáte 100%, podle mě to ani už nenajdete ani v krámě. Jo, někde třeba. Mě prodává já ještě. Si myslím, že ne. Já to bylo takový malý vajíčko, řekněme, budeme tomu říkat vajíčko, jo. A mělo to 3 nebo 4 čudliky a starali jste se o to jako o mimino, takže většinou já to vždycky měla pověšeně na posteli, protože večer tomu musíte dát nakrmit ráno hned, jo, protože vás to otravuje, dělá to zvuky a prostě jak mimino. Jo. Takže tak, našel jsi nějakýho tady? Já tady hledám čokoládovýho, ale nevidím, nikde tady není. Já jsem vylezla úplně nahoru. Není to? Jo, ty taky. Je to takový zvláštní, přijde jako, že někde tady na 100% nějaký vchod do něčeho určitě bude, ale nevím kde. Nebo to bude v tamhle tý, nevím, jo, pravda, počkej, vchod? No. Dostala se s nikam, nedostala, viď? Ne, čekala bych, že bude třeba i tady, jo. No je to prostě zvláštní, hele, pojď do toho baráku, tam je nějaký perníkovej, koukám. Kočevitně, no. Jme perníkovej, jo, perníčkovej. Perník. Perník. Jo, a ten a je, jo. Zatím máme furt samý zelený, do televize nemůžem? Ne. Vlastně je to úplně stejný princip, jako teďka jsem točila ty fixy. Ano. A hele, tady kód. Máš kód? Robux Pou. Nevím, tady je napsaný jakože, že tam můžeš zadat kód, ale nevím, kde by si vzal kód. A tady je taky kód, sakra. Jo, ale tam se někam můžeš dostat, ale nemůžeš nikam, jakoby v podstatě není to nic extra, jo, takže v pohodě nevadí, že jsi tam nešla. Jo, tady i můžete běhat. Jo, to Park si zapnu. Egg. A kam jsi šla? Já jsem chcípla, takže jsem úplně na začátku. Jo, já jsem teďko získala pošťákovýho pouva. Aha. Jsou fakt zajímavý ty pouvíci. Jsi nahoře? Ježiš, tady je strašně moc kódů, co tak koukám. Získá si vajíčku, jo? Mám jeden kód, 122x35, ale nevím, kam se to bude zadávat. Jo, tak to ti taky nepovím. Já jsem získal vajíčkovýho pouvíka, funny pouvíka a teďko dokonce i kido pouvíka. Oh, já teďka mám sněhovýho. Myslíš, že je sněhovým biomu, jo? Jo. Již a baby pou, ty jsem dostal, jaj. A tady jsem teďka i jako ve vodním světě, budem tomu tak říkat. Ježiš, krabovej. Dokonce tady i malá pyramida, kam se vlastně portneš a... Očividně bys ho tady někde měl najít, ale nevím, kde to je teda. Jo. Hele, no, tam se asi nedostanu. Ty možná... Bogu, jak se mám dostat teďka ven? Tak kde je reset možná, nebo tam máš dole ten spaven, to je to tlačítko. Jo, dobrý. Hele, prosím tě, dej si ten run, ať běžíme rychlejc a pojď za mnou, tady, hele, vidíš mě? Pojď za mnou, potřebuji pomoc a zároveň se takhle vypomůžeme oba dva, hele jo. Uvidíš, tady máš sněhuláka, by the way. Já toho mám. Dobře, musíme se dostat sem za roh,
vyskoč na mě a získej to tam nahoře. Ohoho. Tak, ale já. Dobrý. Je to neonovej pouík. A tady vidíš, že máš nějaký, jakoby, nějakou abecedu, ale nevím, co to znamená. Nemám páru. Jinak ten neonovej byl náš první médium. Tenhle ten, co jsme teďka na ní vyskákali? Jo. Rainbow Pou. Tady máš prostě hele, možná to bude tohleto, nebude to ten kód? Počkej, kde mám kalkulačku? Dej si kalkulačku, já jdu zatím na toho krabíka, toho mám taky teďko. A co za pyramida? Nevím, 427. Hele, v pyramidě taky teda nic není, 4, tak to trošičku taky nechápu. 2. 7, 0. Prej ne. Jako kdyby aspoň to nějak jako faktilo, že to, já nevím, že to třeba klikáte nebo něco takovýho. No rozumím, no. Je tak takový naprd v tomhletom, no, vždycky. Ty už jich máš 15? Já jsem teďko sebral pouvíka v baráku, který má pizzu, tady vidíš. Aha. Oh. Tady nahoře. Jo, a tamhle trollovskej, koukej. To je trollpou. Jučky, to je oby. Jenže to je troll oby udělané. Ježiši. Musíš to přeskákat. To bylo, jak to říct, no... daleko, hodně daleko. Jinak můžeš... Počkej, až proč jsem teďka ten? Co? Jak mě teďka vidí? Jo, ty jsi v tom obě? Ne, kde jsi ty? Já jsem nahoře byl. No v tom obě teďka. Ok, tak já tam jdu zase zpátky, jo? Ok, už jsem zase chcípla. Nevím proč, ale měla jsem teďka skin jako ten. Ježiši, jak se to jmenuje? Noob? Jo, noob. To obě je těžký. Šla jsem sem nahoru. Když se dostaneš dál, vidíš mě tady? No. Tak tady máme pouvíka, který chrápe. Yeah. Hele, a další kód, 939x63. Je oběšenec. Dobře, ty kódy asi řešit nebudem, protože prostě... Krpy tam ohnívej. Ale odsud se asi nedostanem, takže musíme naspavem. Jaj. Jinak ještě pojď za mnou, na ten, tady dočkej, nahoru, hele. A tady jsou další 4. Jo, ježišmarja. Mám všechny. Dobře, a pojď teda za mnou ještě na ten troll oby, protože já jsem tam už viděl jakoby cestičku. No já ji tam vidím, ale já pak nevím kam dál, počkej, já ti to ukážu. Sem. No to vidím, sem. Ne! Musíš se na ten speed, no. A pak tady až tam dozadu. Jo, sem. Na roh musíš skočit. Ha. Super. Teď sem. Je. Je. Dobrý, tak... No, já jsem to z té poté nedal, protože já už jsem skočil na cestu a no... Retard. Dobře, no. Tak tam ne, tak jdem jen ven, dopaď. Dobře, a kam půjdem? Nevím, mně přijde, že v tomhle baráku ještě musí být tady něco nahoře. Tam byl ten oběšenec. Nebyl. Repapír. Jo, vím, New Pou. Pou na papíru tam byl. Nebo jako, on tam není nakreslený, ale jako to je jenom... Sketch. No, něco takovýho. Jo, no a co ten Candyland, já si fakt říkám, že ten... Hele, mám dalšího Paper Pou. Kde? Vylez z baráku. Pod za mnou. Ano. Je tady, mám další kód, 122x35. Tady, jo, ten jsem to psala, ale tady je další kód. Tady je strašně moc kódů, ale kam to vždycky napíšete, jo. Už to tam měl ten na tom papíru? A mám tady nějaký tlačítko, mě přijde, no to je jedno. Jo, na tom stromě, ne? Jo. Ona. Jo, tady jsou další Secret Pou, no prostě no tyhle ty Pouy na to. Rozumím, no ten samý s tou pyramidou, taky prostě nevíš. Proč je tady tabulka? Oceán Biom. Tady něco bude za rohem. Aha. Ne, tak ne. Když tamhle týpek chodí tam divně, ale nic se neděje. Se podle mě dostaneš úplně na začátek. Jo, dostaneš se na začátek. Jo, hele, oni jsou ještě Pouíci tady, ale jak se dostaneš tam nahoru? Kde? Tady? Když to oddálíš, tak úplně nahoře, no. No, tady za rohem, já jsem tam byl. Jo. Hele, a tady je Pou. Kde? A jo.
Jo, po stromech. Ale ještě tam vyskočit. A, tam to. A tamhle nahoru ještě bychom se měli dostat. Tak po stromech taky? Ne. Ano, no, řekla bych, že určitě. A, tlačítko. O! Sakra, zase takovou dálku musíš jít. Počkej, tak pojď za mnou ještě. Zpátky, zpátky, zpátky. Pojď sem tady nahoru. Hele, tady můžeš získat. Jo, tyhle ty povíky mám, tohle mám. Jasně, a tady tohle. Tohle mám taky. Pojď nahoru, vyskoč na mě a tady nahoře, jo, tady vlastně tohle mám taky. Tady dole to baby. Ale tamhle to nahoře nemám. Jo, baby, mám. Super. Nevím tam jak nahoru, tak jdem zase na tamto. A tam bylo ještě něco, že vpravo, se mi zdálo, do prčic. Kej tady, jo, hele, to něco je dole. Co to je, jaký baťoch? Jo, Galaxy Pouk. Hele, kolik jich máme? Já jich mám 27, ty taky 27. Nejlepšího, co tak máme, tak je Fire Pou. A to je druhý jako ta rarita, druhý nejlepší. Koukám na to. Tak to je fajn. Ale já si furt říkám, že neříkej mi, že něco v tom Candylandu není. Tam něco musí být. Já jdu do toho Candylandu, mě ten Candyland právě vytáčí. Teď na 100% něco bude, ale prostě jsme na to vůbec nepřišli. Mě vytáčí nejvíc. Teď ten kukýsek. To je taky nic. Tak já nevím. Je to fakt zvláštní. Něco tu prostě být musí. Co tý tabulce čokolády, taky nic. Já nevím. Ne, něco tady musí být. Ale štve mě to. To nedivím. Oh, mamo! Kde jsi? Jak to, vylez nahoru. No. A běž jakoby do prostředka toho vodopádu. No. A pomalu se skoč a hned i zase běž do... Jo, já už to viděl. Tý stěny. Jsi to udělala. Nevím, mě to napadlo, že jsem chtěla se tím právě tím vodopádem, jestli tam náhodou třeba není nějaká příčka nebo něco takového. Urně, já to nestíhám. A je tam něco? Jo, je tam pou samozřejmě. Ten čokoládový? Je tam něco? Jo, je tam čokoládový pou, ano. Urně, já to nedávám. Co to je tohleto? Jo, mám to. Čokoládový pou. Skvělý. Oh, já si stejně myslím, že asi nejvíc ty rarity, tak budou mít ty s těma kódama. Jo, to určitě, tomu věřím. Jo, počkej, jaký tam je? Ufpou. Dobře, pak je tam nějaký robotí. Secret, jo, Secret ten byl za kód. Rainbow, ten nevím. Smilepou, vůbec nevím. Rainbow myslím, že taky. Pak tam je nějaký parkourový, jo. Já jdu ještě na to troll obě, mě to zajímá. To mě fakt zajímá, jestli to zvládnu nebo ne. Počkej, něco za tím barákem není nahoře ještě? Nevím. Ne. Není, je to škoda. Ne, já na to troll oby prostě jsem tam nedoskočil, kašlu na to. Ne, je to strašně daleko, no, i když máte to běhání, tak pokaždý, když vlastně chcípnete, tak zase tam musíte jít, to je takový zdlouhavý. Jo. No, Svendo, už nemůžeme nic moc najít, vsadím se, že ještě tady jich bude spoustu, protože jsme se dostali tak do poloviny. No, dejme tomu 28 z 56. No, tak skoro, dobře, no. Jako jo, polovina, řekněme, že polovina. Hodně jich určitě je, co se týče... Proč je tam takové... Tomáš, co jsi našla? Našla jsem ještě jedno pouva. Jako ne? Rybičku. Běž do oceánu, právě teďka, jak jsem to chtěla ukončit, tak tady vidím oceánskýho. Ale nevím, jak se tam dostat. Tady, a jako jo? Rybička. Vyskoč na mě. Pojď vyskočit tady na mě a dostaneš se tak nahoru. Mamo. Já tam ale nevyskočím, tak stůj. Jo. No? No. Takže jich bude hodně prostě ohledně toho secretu, což nám se nechce moc přemýšlet ohledně těch kódů, což jako myslím si, že dost nás chápete. Takže asi tak. Myslím si ale, že máme prostě více k polovinu. A jednoho máme více k polovinu. A my se uvidíme do dalšího videjka. Doufám, že se vám to líbilo a snad jich najdete víc než my. Mějte se krásně a čus. Čus.